Já jsem strašně rád a překvapen tím množstvím vás, co tady je v sále. Na druhou stranu jsem mile překvapen, že řadu z vás už jsem měl možnost potkat dříve. Tak abych zbytečně nezdržoval, kosmonautika je takové to propojení všech možných věd od té v úvozovkách vaší fyziky přes medicínu, biologii, všechny možné aktivity. Kosmonauté, když létají do vesmíru, tak v podstatě pracují ve vesmíru nepřetržitě, pracují 24 hodin denně, dá se říct 7 dní v týdnu. Toho volného času je tam úplné minimum na jejich nějaké volné aktivity, ale přesto jenom je samozřejmě potřeba, aby měli nějaký čas na ty základní lidské potřeby, ale i na ty potřeby v úvozovkách taky lidské, ale takové ne ty základní, ne ty úplně povinné. Kosmonautika převážně nevážně je program, s kterým v podstatě Česká kosmická kancelář, především já, jezdíme už od roku 2011. Je to takové to představení té kosmonautiky z druhé strany toho nepracovního dne kosmonautů. Je to v podstatě i čas přednášky, kterou někteří z vás už se mnou zažili ve vašich školách, kosmonautika a my, kdy seznamujeme vlastně vaše studenty, vaše žáky s tím, že kosmonautika není jenom úplně to odtažité, mimořádné létání těch šesti šílenců ve vesmíru, ale že to je činnost, která se dá spojit s aktivitami lidí na Zemi. Jinak ještě ve velice stručně, Česká kosmická kancelář je malá neziskovka v Praze, která se stará o popularizaci kosmonautiky a o aktivity, které v kosmonautice přináležejí ministerstvu školství, to znamená věda, výzkum a vzdělávací aktivity. My se dneska budeme tu hodinku, já se pokusím být velice stručný, protože já když se rozpovídám, tak jsem většinou dlouhý, což pak pořadatelé nemají rádi. My se tu hodinu budeme pohybovat na Mezinárodní kosmické stanici. Mezinárodní kosmická stanice je takový prapodivný létající objekt, pohybující se zhruba v té výšce 400 km nad našimi hlavami. Velikost přibližně jako fotbalové hřiště, na délku asi 110 metrů, na šířku zhruba 85, takže pokud by se vám to podařilo zaparkovat na fotbalovém hřišti, tak by to zakrylo celé to hřiště od branky k brance, že by to přečuhovalo do první atletické dráhy. Výška, jak jsem říkal, zhruba 400 km nad zemským povrchem. Rychlost, kterou se stanice pohybuje po obloze, první kosmická rychlost vám fyzikářům nemusím vysvětlovat. Rychlost zhruba 27 700 km v hodině. Potom přepočítání na takovou nějakou rozumnější lidskou jednotku, je to zhruba 8 km za vteřinu. Stanice se každou vteřinu nad tím zemským globem posune o 8 km, aby zhruba za 92-93 minut oblétla celou zeměkouli. Za jeden pozemský den obletí zeměkouli 16krát, kosmonauté vidí 16krát východ sluníčka, 16krát západ sluníčka. Na Silvestra je to zajímavé, protože kosmonauté mají 15krát Silvestr. Tam je jenom 15 let časová osa z časovej, datová hranice se posunuje, tak ten 16. jim tam teda chybí potom. Uvnitř stanice je to takové veliké pracoviště. Na stanici je, to jsem ještě bych měl na začátku, dlouhodobá posádka, skládající se z šesti lidí, z šesti astronautů, jsou to především Američané, Rusové, plus doplňovaný dalšími partnerskými zeměmi, to znamená především kosmonauty Evropské kosmické agentury, případně Japonci. My jsme to doteka měli jednoduchý, doteka jsme říkali, že tam posádka, že tam jsou dvě tříčlenné posádky, které tam létají na půlroční mise. To od letošního jara není tak úplně pravda, protože od letošního jara je tam dvoučlenná posádka, jeden Rus, jeden Američan na roční misi, na roční pobyt. Kolem něj vlastně bude rotovat ten zbytek těch posádky se střídat v těch půlročních intervalech.
Teď se nám to trošinku zesložitilo ještě tím, jak jste možná postřehli, že před pár dny nedoletěla zásobovací loď Progress na Mezinárodní kosmickou stanici. Po technické poruše selhala a před pár dny 8. května zanikla vodní vrtva z atmosféry, takže posádce v tuhle chvíli nedošlo těch plánovaných zhruba 2,5 tisíce kilogramů zásob, které byly na cestě pro ně. Naštěstí takové ty katastrofální vize, jako uváděly novinky CZ a podobně, že kosmonautům hrozí hlad na Mezinárodní kosmické stanice, nejsou ještě tak úplně pravdivé. Dojde k nějakým posunům ve startech, ale to není až tak kritické. Tenhle ten obrázek ukazuje, že ta stanice není nějak mimořádně sterilní, mimořádně uklizená. Já se na tom obrázku vždycky s dětmi dohaduji, jestli je to lépe uklizené než jejich dětský pokojíček nebo hůře. Většinou se shodneme na to, že na rozdíl od jejich pokojíčku, kde musí zůstat ulička aspoň od dveří ke stolu a k posteli, tak tady mají kosmonauté výhodu, protože stav mikrogravitace, budu-li mluvit mezi vámi, v tom odborném názvosloví, ta mikrogravitace, která tam je, není tam úplný stav ve stíže, tak ten stav mikrogravitace umožňuje jim prolétávat tím prostorem, aniž by potřebovali tu uklizenou podlahu. Takže stanice se kabeluje z našeho pohledu na stropě, z našeho pohledu i na podlaze. Tohle to je konkrétně teda modul, kde jsou především krátkodobé experimenty, kde se nevyplatí ani ty experimenty drátovat, schovávat ty kabely za raky, za ty skříně, tak jak se to dělá v jiných modulech. Tady je to opravdu tahané všechno vrchem. V okamžiku, kdy na stanici přiletí nová posádka, vypadá to tam zhruba takhle. Tohle je jen takové krátké video. Vidíte, že když se to umí, tak ve stavu bez tíže se vhodným otvorem prohodí batoh, prohodí krabice, prohodí kosmonautka. Samozřejmě je potřeba stále ten stav mikrogravitace lomeno, stav bez tíže tam funguje, ale ta energie toho tělesa je tam stále zachována, takže je potřeba pořád uvažovat, že tu paní kosmonautku na tom konci někdo musí ubrzdit, aby ho tam nepřiplácala na tu stěnu. Takže to je jen takový začátek. No a pojďme se podívat na ten nepracovní život kosmonautů. Jak už jsem řekl na začátku, denní rozpisy kosmonautů jsou rozplánovány na minuty, v některých případech by se dalo říct i na vteřiny. Každý z těch 6 členů posádky, případně v některých těch okamžicích výměny posádky, kdy se jedna trojice vrací na Zem a nová trojice ještě nepřiletí, tak té trojice, která tam je, je to rozplánované opravdu velice přesně. Každý z nich má svůj denní harmonogram práce. Každý z nich na té stanici běží současně několik desítek, spíš by se dalo říct několik set různých experimentů. Ty kosmonauté tam nejsou jako lidé, kteří vědecky bádali nad těmi experimenty, protože tam je tak široké spektrum té vědy, že by to samozřejmě nezvládli. Je tam medicína, je tam biologie, materiálové inženýrství, pokud bych měl vyjmenovat ty nejzákladnější a nejvýznamnější obory, které tam běží. Kosmonauté jsou tam v pozici lidí, kteří jsou laboranti. Vyndej tu kapsli z toho přístroje, místo toho tam dej kapsli, tohleto označení, přepni přepínače do této polohy, vyměně tuhletu náplň nebo přehoď vzduchové potruby za nějaké plynové a tak dále a tak dále. Oni opravdu fungují v té pozici laborantů, díky tomu jsou schopni zvládat současně i přeženuli několik desítek experimentů, oni opravdu poletují od jednoho k druhému, přepnou, vymění, mezi tím se snaží udržet stanici v chodu, protože to taky není zrovna jednoduché. Ten čas, který je potřeba na udržování provozuschopnosti nebo Mezinárodní kosmické stanice v provozuschopném stavu, se čím dál tím více zvětšuje. Toho času na ty údržby těch poruch je potřeba čím dál tím více, hlavně v ruském segmentu.
Tady máme amerického astronauta Andrew Feustla, který v roce 2011 byl ve vesmíru s naším krtečkem. Já běžně toho krtečka sebou vozím, bohužel v tuhletu chvíli je na výstavě na hvězdárně ve Valašském Meziříčí, která dneska zítra končí, takže ho nemám sebou, ale jinak za dětmi jezdíme i s krtečkem, ukazujeme jim, že teda máme něco opravdu, co bylo ve vesmíru. Oni nám to občas nevěří, že to je opravdu ta loutka, která tam byla, ale vozíme ji sebou. André Feustel nás zavádí do té první kapitoly, do té kapitoly o jídle. Co se týče jídla ve vesmíru, od doby, kdy v roce 1961, 12. dubna 1961, vystartoval první kosmonaut světa Jurij Gagarin a potom ty jeho následovníci, ať ze Sovětského svazu nebo ze Spojených států, tak ta kategorie stravy ve vesmíru prošla ohromným rozvojem, ohromným vývojem. Gagarin sebou vezl tubu podobnou zubní pasty, v které měl jenom masový krém, v podstatě obyčejnou paštiku, plus tabulku čokolády. Jeho následovníci na tom nebyli o moc lépe, ale to samozřejmě fungovalo při těch krátkých misích, několika hodinových, maximálně několika denních. Představa, že kosmonaut letící na půlroční misi se živí tabulkovou čokoládou a paštikou z tuby, by asi i z medicínských důvodů nebyla úplně ideální. Takže v současné době to jídlo pro kosmonauty funguje hodně podobně, nebo obsah, rozsah toho jídla hodně podobně jídlům, které máme my běžně k dispozici na Zemi. Konkrétně Američané si před letem do vesmíru, každý z kosmonautů si před letem do vesmíru vybírá svůj jídelníček zhruba ze 450 různých druhů jídla. Rusové mají ten rozsah o něco menší, ale není to až nějak podstatné. Takže každý ten kosmonaut má sestavený svůj vlastní jídelníček, probíhá to tak, že on než letí do vesmíru, jako vy chodíte do školní jídelny nebo do závodní jídelny, tak kosmonauté při té přípravě chodí v poledne do laboratoře, kde jim připraví 4 vzorky té kosmické stravy, on ochutná, říká, ano, tohle to by se mně líbilo, nebo to mě chutná, to bych snesl během toho letu, ne, tak tohle to rozhodně ne. A ta hra potom nefunguje tak, jako připravit mu jídelníček z toho nejméně oblíbeného, ale naopak dát mu aspoň tím jídlem takové nějaké trochu uklidnění, trochu klid během toho letu. Samozřejmě nemůže to zase být postavené jenom z toho, co on si naplánoval, protože to by jim taky na konci nemusel prolíst tím prostupovým otvorem. Tak samozřejmě do toho zasahují odborníci na výživu. Je to potřeba srovnat, je to potřeba sladit, aby tam byly všechny prvky, které jsou potřeba. Ale jak říkám, v podstatě ten kosmonaut si vybírá z maximálního spektra různých jídel, je zakázáno nebo nenabízí se pouze minimum různých typů jídel. Jsou to především jídla na bázi luštěnin a podobných z prozaického důvodu, že toho tlaku na stanici je samo o sobě dost, tak ještě proč tam ještě nafukovat třeba kosmonautům nějakým hrachem a podobně. Takže to je jedno z jídel, které se do vesmíru moc nepraktikuje. Druhý typ jídel, které se do vesmíru nevozí, jsou jídla vlastně s neukončeným, řekl bych, vývojem, to znamená různé zrající sýry, kde tím lékaři, ty bakteriologové na Zemi nemají jistotu, v jakém stavu to jídlo v tu chvíli je. U Rusů je to především v současné době zákaz těch jejich oblíbených sušených syrových ryb, které se vozily na Saluty, které se vozily i na Mir, na Mezinárodní kosmickou stanici, tyhle ty jídla nemají už potom přístup. No a samozřejmě veškeré pěnivé, veškeré sycené nápoje jsou vlastně z toho systému také vyřazeny. Co se týče jídla, to jídlo je připravováno tak, aby kosmonaut
nebo aby to jídlo vydrželo minimálně 4, v některých případech 6 měsíců bez jakékoliv změny jeho struktury a chutě při obyčejné v úvozovkách pokojové teplotě. Protože to jídlo je ukládáno pouze v plastových, speciálních plastových krabicích, není ukládáno v žádných mrazničkách, v žádných ledničkách. Mraznice, lednice samozřejmě na stanici jsou, ale ty slouží k uchovávání vzorků, výsledků, experimentů, rozhodně ne k tomu, aby tam kosmonauté měli pizzu, případně nějaké hotovky. To všechno musí vydržet v tom obyčejném stavu té teploty, která je tam udržována v tom rozmezí kolem těch 20 stupňů, takže v tom běžném prostředí, jako máme my na zemi, v učebnách, v kancelářích. Příprava toho jídla probíhá tak, že v té první fázi na té zemi to jídlo je, z toho jídla je pomocí pár kapalného dusíku vymražena veškerá tekutina. To jídlo vlastně potom, co vždycky říkám dětem, tadyhle máte řízek, tady máte k tomu brambory nějakou přílohu, potom, co je ten řízek, v případě Američanů spíš steak usmažen, tak je prostě vložen do těch, na chvilinku do těch par tekutého dusíku, který z toho vymrazejí, vyženou veškerou kapalinu, ale struktura toho, té potraviny zůstane zachována. Ta struktura dojde potom malinko úhony v té druhé fázi, kdy každá ta porce toho jídla je vložena do speciálního sáčku, z kterého je odsán veškerý vzduch, takže vlastně to jídlo je, kromě toho, že z něj odstraně veškerá voda, tak je ještě vakově zabaleno, pak ještě projde nějakou mikrovlnou a stabilizací, aby se z toho odstranili veškeré choroboprodné zárodky. A to jídlo potom, tak jak ho vidíte, v těchto sáčcích je připraveno k letu na Mezinárodní kosmickou stanici. Kosmonauté si ho vybírají pak podle jídelníčku, který mají připravený. Není to o tom, že by si brali volně z bedny, tak co je napadne, případně z kolegovy krabice. To jídlo by měli brát tak, jak ho mají naplánované. V okamžiku, kdy dojde na to jídlo, tak se používá zařízení na ohřev potravin, kdy prvním pootočením toho ventilku se vlastně do toho sáčku zase zpátky napustí vzduch. Počká se, až se to ta hmota vevnitř nafoukne, potom se to připojí na palubní rozvod teplé nebo vlažné vody nad speciální ohřívač potravin, kde si kosmonaut může nastavit, jestli tam chce zadat to, jaké množství a jak teplé nebo vlažné vody tam chce do toho sáčku napustit. Napustí, počká, až ta voda se zpátky... Trochu se nám to nedaří, no už to snad je zase lepší. Počká chvíli, až ta voda se zpátky nasaje do toho jídla a potom po rozstřížení, roztrhnutí toho sáčku, to jídlo může normálně sníst. Kosmonauté obecně, když jsme se s ním na to téma bavili, mluví o tom, že jídlo ve vesmíru chutná dobře, ale nesmí se na něj moc koukat. Je to dobře, ten řízek nebo ten kus masa i potom zpětném nafouknutí, jakž takž dostává zpátky tu podobu, kterou mělo předtím. Pokud takovýmhle destruktivním způsobem upravíte brambory, těstoviny, rýži, cokoliv jiného, tak i když tam zpátky napustíte tu tekutinu, tu vodu, tak nikdy samozřejmě se to nevrátí do té podoby, v které to bylo. Už to spíš zůstane taková spíš neforemná hmota. Ale ty živiny a i de facto ty chuťové vjemy toho jídla jsou zachovány, v tom až takový problém není. Další způsoby úpravy nebo dopravy jídla, jsou to různé sáčky, jsou to různé mističky, v kterých mají už ze země připravené, namíchané různé krémy, různé jogurty, které vlastně není potřeba pak nějak doplňovat, kde se teda pouze rozhermetizuje ten prostor a to jídlo je připraveno k pozření
konzervičky, tak jako byly od samého počátku, případně v případě suchých plodů, bonbonů, které není potřeba nějak speciálně upravovat a ošetřovat, tak to jsou jenom malé sáčky, které nemají žádnou úpravu. No a v poslední fázi to jsou potom různé pouzdra, různé sáčky neprůhledné v současné době, v kterých jsou kousky chleba, v kterých jsou sušenky, různé toasty. Všechno to je připravováno tak, aby to byla jedna borce. Nejsou tam žádné zbytky, jakmile něco se nedojí, všechno se to musí vyhazovat. Takže kvůli šetření, jak zásob. Ne, to nemají jednorázový, to v podstatě jenom utěrkou otřou. Služby na nádobí tam nemají, každý si po sobě uklízí. Je pravda, že ten příbor je v podstatě jediná věc, která jako je dlouhodobě použitelná. Jinak příbor na stanici je lžice, nůž, vidlička, jak známe my, ale plus teda ještě nůžky k tomu, aby se do toho jídla vůbec dostali. Tady na tom obrázku vidíte formu, která se, jak se do vesmíru vozejí nápoje, zase je to všechno v podstatě bez výjimky granulované, je to všechno instantní, to znamená pomerančový džus, jahodový drink, čaj, káva, všechno je to instantní, do všeho se pouze dopustí voda a mají k dispozici nápoj. Na tom posledním sáčku, kdybyste viděli zblízka, tak na posledním sáčku je napsáno pitná voda. Je to pitná voda v prášku, takový zvláštní protimluv. Je to z toho prostého důvodu, že všechna voda, která je k dispozici na Mezinárodní kosmické stanici, je demineralizovaná, v podstatě destilovaná. Takže pokud kosmonaut dostane neodbytnou chuť na tu naši pozemskou vodu z kohoutku, tak si musí teda do té destilky dopustit ty minerály a soli, které my v ní máme, které jsou právě v tom sáčku. Sáček se nechá rozpustit, napíchne se brčkem a zase je to normálně pouze o vypití, o vysátí. Co se ve vesmíru v souvislosti s jídlem poměrně hodně hlídá, je to, aby kolem kosmonautů během jídla nepoletovala žádná voda a nepoletovaly žádné drobky. U té vody ty zbytky, když rozstříhnou ten sáček s tím jídlem, tak je možné, že tam nemají všechnu tu vodu střebanou, nějaká ta voda se jim uvolní, dostane se volně do prostoru, protože ve stanici je trvalý oběh klimatizace, trvalá cirkulace vzduchu, tak vlastně dříve nebo později by ta kulička té vody nehlídaná, nekontrolovaná se dostala až k nějakým přístrojům, kde by samozřejmě hrozilo poškození toho zařízení. Takže cokoliv to začne poletovat, okamžitě se musí odsávat. Co se týče těch drobků, tam už to není až tak kvůli těm přístrojům, tam je to spíš kvůli vlastním kosmonautům, protože kdo jste někdy měl v plicích nebo v průduškách kousek vlastního oběda, tak víte, jak se to strašně špatně vykašlává na Zemi. A to sedíte, případně stojíte, snažíte se ze sebe vykašlat ty drobky z plic, kolega vás ještě plácne po zádech. Ve vesmíru plácnutí po zádech, princip akce a reakce znamená, že kosmonaut okamžitě odlétá jeden jedním směrem, druhý druhým směrem. Každé zakašlání při snaze vykašlat ze sebe ty drobky, případně i kýchnutí, je vlastně raketový motor také. Že jo? Takže z tohohle důvodu je potřeba to jídlo hlídat, aby tam nějaké ty drobky zbytečně nepoletovaly. Zapomeňte na bagety, zapomeňte na křupavé housky, to kosmonauté opravdu dispozici nemají. Musí si vystačit s přílohami typu toasty, typu tortila. Vždycky říkám, zapomeňte na to, že byste ve vesmíru měli tatranku, vždycky tam budete mít pouze miňonky. Když už teda to jídlo má jít, tak už tam jde už ze země upečené, ze země naporcované na malinké porce, aby to kosmonaut bral a strkal do pusy s co nejmenším nutností kousat a aby nevznikaly ty drobky kolem něj. Takže to jsou takové ty základní věci kolem jídla.
Co kosmonautům ve vesmíru hodně chybí, to jsou čerstvé potraviny, ono přece jenom půl roku se krmit, byť dobrým jídlem, ale z iglitových sáčků není úplně to ideální. Takže každá zásobovací loď, každá loď s novou posádkou té stávající posádce veze pytel s ovocem, pytel se zeleninou, že z toho mají kosmonauté opravdu radost, ukazují fotografie, kdy oni jsou opravdu se schopni nafotit s každým kouskem ovoce, s každým kouskem zeleniny, které z toho pytle vytáhnou a s velikou radostí to zvěstují světu na fotografiích, že zase máme dva dny čerstvé ovoce, čerstvou zeleninu. Za dva dny jim to dojde, pokud se nestane takovýhle malér, jako se stalo teďka s Progresem, tak za necelé dva měsíce přiletí další zásobovací loď a není problém přivést jim tam zase, ale zase dva, tři dny a je to pryč. Tak, tamhle máme. Já jsem se chtěl jenom zeptat, když to mají tu zeleninu jednou za půl roku, nemají z toho potom třeba obtíže nějaké? Ne, oni to nemají jednou za půl roku, mají to zhruba, řekněme, každé 1,5 měsíce, kdy tam přilétá některá ze zásobovacích lodí, ať ruský Progres, americké soukromé lodě Dragon, případně předtím Antares, létaly tam evropské nákladňáky ATV, japonské HTV. Takže zhruba 1,5 měsíce, 2 měsíce je ten Intel. A mezi tím ještě přilétají posádky, takže zhruba ty 2 měsíce vždycky musí vyzvět. Jinak já myslím, že zrovna nedostatek čerstvého ovoce a zeleniny je asi ten nejmenší problém zdravotní, který by je tam mohl potkat. Jsou tam v souvislosti s vesmírem mnoho jiných zdravotních problémů. Tohle až takový problém není. Dobře, tak asi tam to, no, tak já chvilinku vydržím. Já to asi přehodím, když tak. Jak vždycky říkáme, zapomeňte na řízky, zapomeňte na čerstvé ovoce. Nejdůležitějším jídlem kosmonautů ve vesmíru jsou lentilky. Lentilky, nevíme, kdy byly poprvé ve vesmíru, ale už při letu Apollo 12, při jednom z těch videopřenosů nebo televizních přenosů, tehdy z Apollo 12, z cesty k měsíci je vidět, že si tam posádka po sobě cvrnká barevné lentilky. Od té doby je to v podstatě součást každé mise do vesmíru těch různých formátů, ať to jsou ovocné, ať to jsou čokoládové, je tam velice mnoho. Vidíte, že kosmonauty to tam nevozí v těch krabičkách, které známe my, ale rovnou v pořádných kilových pytlích, aby to teda stálo za to. Lentilky jsou samozřejmě, se používají i ve spoustě, hlavně třeba středoškolských pokusů, které kosmonauté dělají. Je to hezké, je to barevné, je to pěkně vidět. Takže to je jenom takové doplnění toho, co je a co by není. Popojdeme teďka dál, toho času už moc nemáme. Pokud se ve vesmíru najíte, potřebujete i tu druhou část toho procesu, dostat to ze sebe, vyloučit to ze sebe. Kosmický záchod, který vám tady Krteček teďka představuje, je něco úplně jiného od toho, co znáte z domova, ze školy, odkudkoliv jinak. Kosmický záchod je věc, která spojuje vysavač s odstředivkou a kromě toho to má hrozně malinký otvor nahoře. Toaleta kosmická má zhruba 10 cm otvor, takže její použití není zrovna z nejjednodušších. Takhle máme záchod tak, jak vypadá v americkém segmentu, to je tady ten stříbrný, tamhle ten záchod je ruský záchod, který byl na Miru, v ruském segmentu Mezinárodní kosmické stanice je podobný. Na Mezinárodní kosmické stanici jsou dvě toalety, jedna v americké části, jedna v ruské části. Pravda je, že ta ruská toaleta funguje lépe než ta americká se občas porouchává. Co se týče toho záchodu, ten vysavač, který tam je, slouží ke dvou účelům. V první fázi vlastně jeho účelem je toho kosmonauta k té toaletě přicucnout, přisát, aby se nad ní pouze nevznášel, aby byl opravdu pevně spojen s tou základnou. V té druhé fázi potom odsává spod kosmonauta to, co tam kosmonaut vyrobil. A toho kosmonauta je tam potřeba
podržet, protože bez dalšího komentáře nejenom kýchnutí nebo zakašlání je kosmický motor, raketový motor. Takže příběhu z problémy na toaletě jsou plné biografie kosmonautů, každý z nich tam velice skutí dává nějaký svůj příběh nebo příběh svého kolegy z toalet, takže takové ty toaletní scénky jsou známé. V té spodní části té toalety je potom rotující díl, který je vyložen polopropustnou membránou, polopropustným sáčkem z netkané textilie, která v sobě zachytí všechny ty tuhé exkrementy, ale která skrz sebe propustí všechnu tekutinu. Ta tekutina, která s tou toaletou projde, je zachytávána ve speciální nádržce, v takzvané separační nádrži, do které kromě moče a dalších tekutin z toalety se dostává voda, která je zachycena v klimatizačních jednotkách, jak kosmonauté dýchají, vydýchávají vlhkost, tak ta je zpracovávána, zachytována. Je tam zachycávána všechna voda z osobní hygieny kosmonautů, voda, která se používá k chlazení přístrojů a experimentů, a v neposlední vodě je, v neposlední řadě je tam zachycena vlhkost, která se získá ze sušiček skafandru. Protože kosmonauté, když vystupují do volného kosmu na tu práci venku v tom bílém 140 kg na Zemi, 140 kg v těžkém skafandru, tak za těch 6, 6,5, 7 hodin práce v tom vesmíru ze sebe vypotí v některých případech 7 až 8 litrů potu. Ten pot samozřejmě nemá kam utýct, zůstává uvnitř toho skafandru, jsou tam speciální polštářky savé, které to nasají do sebe, ale po návratu do stanice je to samozřejmě potřeba všechno vysušit, ty skafandry připravit pro další použití, a všechna ta vlhkost, která se z toho vysuší, jde do té separační nádrže, tam se to všechno promíchá, vaše moč, vaše vydýchaná voda, vypocená voda, voda smytí, všechno se to zamíchá, vyčistí, jde to přes řadu různých filtrů, mechanických, bakteriálních, myslím, že už víte, kam směřuji, až to nakonec steče do nádržky, na které je kohoutek, a nad kohoutkem je nápis pitná voda. Na stanici je téměř 100% recyklace všech kapalin. To, co kosmonauté včera vyčůrali, když to řeknu takhle, zítra vypijí zase se svou novou kávou, jak oni tomu sami říkají. Takže ta recyklace kapalin je tam až na malé výjimky, kdy zůstávají nějaké špatně vyčistitelné složky právě té separační nádrže, tak většina té vody je tam recyklovaná. Ta voda má opravdu kvalitu pitné vody. Jedna z posádek, která tady to zařízení na té stanici před pár lety zprovozňovala, tu vodu 14 dní během letu pila, nic se jim nestalo, byli v pořádku. Ale v tuhle tu chvíli tahle ta voda není potřeba na stanici, se nepoužívá k pití nebo k doplňování do jídla. Je to technická voda, která slouží především k chlazení experimentů, chlazení přístrojů, ale znovu opakuji, má kvalitu pitné vody. Když by byl nějaký problém, jako vznikl třeba teďka s nedoletěním Progresu, který tam vezl poměrně velkou zásobu vody pro další období, tak je klidně možné, že třeba teďka už kosmonauté budou muset máknout i do těchto zásob nebo napít se z těchto zásob, ale není to žádný problém. No a v posledním okamžiku, když ten záchod zastavíte, vykonáte, co je potřeba vykonat, musíte po sobě vyndat ten sáček z té toalety, uzavřete, vhodíte do speciálního zařízení, které je tady na tom záchodě, na té toaletě. V tom zařízení se ten váš balíček dostane na krátký okamžik, se mu otevře vákuum okolního vesmíru. Není to kvůli tomu, aby se ten balíček vyhodil do toho kosmu, nic se ze stanice nevyhazuje, to byste za chvíli létali jak zavedená skládka. Jo. Takže je to jenom kvůli tomu, aby naopak to vákuum se dostalo k tomu sáčku a ten sáček je vlastně zamražen, uložen k ledu v úvozovkách. A čeká, až přiletí zásobovací loď,
po příletu kterékoliv zásobovací lodě s výjimkou Dragonu, který se vrací zpátky na Zem a přistává, všechny ostatní zásobovací lodě zanikají v horních vrstvách atmosféry. Do té prázdné zásobovací lodě, potom, co se z ní vyndali ty zásoby, které přivezli na stanici, jsou naloženy veškeré odpadky, odpadky z jídla, zbytky z jídla, odpadky z osobní hygieny, zbytky starého nepoužité oblečení, zbytky z toalety, všechno, co není potřeba, se tam naloží, loď se odpojí, ta zásobovací, a navede se do horní vrstev atmosféry, kde schoří. Takže i zbytky z toalety jsou teda zlikvidovány potom v horní vrstvách atmosféry. A protože, jak říkám, kosmonauté trénují na svůj kosmický let hodně dlouho, v podstatě oni všechno, co dělají, dělají přesně podle seznamu, podle rozpisu, víceméně ve vesmíru není čas na nějaké experimentování, improvizování. Tak tohleto, co tady vidíte, je trenažér kosmického záchodu. Trenažér, ten záchod vypadá trošinku jinak, protože to je typ, který byl v amerických raketoplánech. Princip je to úplně stejný, ventilátor s odstředivkou, i když ten trenažér samozřejmě takový není. Ten trenažér místo toho ventilátoru má uvnitř televizní kameru, kosmonaut má před sebou televizní monitor a trénuje, jak si má správně sednout. Funguje to ještě tak, že ten technický personál u toho trenažéru, tomu kosmonautovi, a několik z nich to popsalo i ve svých vzpomínkách, dozadu na přesně specifikované místo, zezadu na kombinéze, mu nalepí malinkou žlutou samolepku, aby to dobře viděl na tom monitoru, že si teda opravdu sedá tak, aby ta samolepka směrovala do středu toho otvoru, které na té toaletě má. Protože v tom vesmíru už opravdu nemáte čas na to zjišťovat, jestli tam sedíte správně, to musí mít opravdu naučené, to sednutí absolutně přesně. Popojdeme dál, osobní hygiena. Nemají tam jinak tvarovaný, nemají tvarovaný jinak, ale používají se, pánové to mají jako vždycky o něco jednodušší, když jdou jenom na malou, tak v podstatě používají tyhle ty nástavce, které tady jsou vidět, které tady stojí vedle, takže v podstatě mají jenom trubičku, kterou si přiložejí. Dámy musí používat celé to zařízení, tak jak ho tady vidíte, i s tím nástavcem. Jinak samozřejmě ten žlutý nástavec má každý kosmonaut svůj anatomicky, přesněji v několika velikostech už na Zemi vybíraný, na Zemi vybíraná velikost, opět příběhy, když se nástavce vybírali podle velikosti velký, střední, malý, tak si všichni brali samozřejmě ten velký, pánové. Jo. Když potom jenom přeznačili, z malého udělali velký, z velkého supervelký, já nevím přesně, jak ty názvy byly, tak už se to pak rozprostřelo docela. Takže to je spíš taková hra, ale jinak jako samozřejmě pánové to mají v tomhletom směru malinko jednodušší. A jak říkám, každý z nich by tam má svůj nástavec, jak moc je úplně používají, to už nejsem schopný odpovědět, jestli je opravdu vyměňují, předpokládám, že jo. Určitě Američané je vyměňují, a protože Američané mají, si říkám, svoji toaletu, Rusové taky svoji, když teda z americká není zrovna porouchaná a Američané nemusí chodit na záchod do ruského segmentu, tak myslím, že se to opravdu funguje takhle, jak má. Osobní hygiena, tady vždycky říkám dětem v tuhle tu chvíli, kluci budoucí kosmonauti, mám pro vás dobrou zprávu, děvčata a paní učitelky neposlouchají, kluci je to dobrý, kosmonauti se nemejou. Proč? Když tam letějí jenom na půl roku, že to není potřeba. Z našeho pozemského pohledu se oni opravdu nemejou. Napuste si tam vanu plnou vody. Než do ní vlezete, tak vám ta voda uletí, uteče. Donuďte kapičky vody ze sprchy, aby padala na vás, aby tam nelétala. Takhle to nefunguje v tom vesmíru. Ta voda se tam chová, kromě toho, že má tvar kuličky, tak ještě taková mazlavá hmota. Podívejte se na některé videa s vodou ve vesmíru, to je opravdu látka, která s vodou v pozemských podmínkách nemá nic společného.
Takže z tohohle pohledu si kosmonaut první sprchu dá až po půl roce, až se vrátí zpátky na Zem a první večer na hotelu si teda dá konečně sprchu. V tom vesmíru ten půl rok musí vydržet s vlhčenými ubrousky, s vlhčenými ručníky, ručníky vlhčené vodním čistou vodou, případně nějakými mýdlovými roztoky. Jsou to ty různé útěrky vlhčené, tak jak je známe i my z těch různých sad, které máme třeba v autech. Takže opravdu podoba klasického umytí tam nefunguje. Co se týče sprchy, Američané vyzkoušeli sprchu už na stanici Skylab v roce 1973, vyzkoušeli ji jednou. Některá literatura říká, že jim to nestačilo, že to zkusil pak ještě jednou během toho té první posádky na Skylabu, ale nefungovalo to. Byl to v podstatě gumový pytel, do kterého si kosmonaut vlezl, nad hlavou si ho přichytil k té další části. Pod sebou měl na zemi, pod nohami měl ventilátor, který vlastně strhával vzduch v tom prostoru a z vrchu, ze středu mu do té kapsle, do toho válce gumového, ne tekla, ale kapala po kapičkách voda. Myšlenka byla taková, že ten vzduch bude strhávat tu vodu, která poteče se po těle kosmonauta nebo po kutálí a tím ho umyje. Myšlenka to byla dobrá, akorát, že ta voda odmítla spolupracovat. To povrchové napětí té vody bylo tak vysoké, že po kosmonautovi se ta kulička v podstatě skutálela bez jakékoliv reakce a zmizela v tom odpadu. Takže toho nechali, nefungovalo to, opravdu se to nepoužívalo. Rusové si na stanici Mir v těch původních plánech na orbitální stanice Mir byla jedna místnost pojmenovaná také sprcha, ale údajně nikdy nebyla ani osazena technologiema, od samého počátku se používala jako skladiště, takže opravdu to mýtí v tom vesmíru v tomhle směru nefunguje. Pokud tady máme krtečka s kartáčkem na zuby, tak kartáček je relativně obyčejný pozemský. Zubní pasta už se používá trochu speciální. Používá se zubní pasta, která příliš nepění a zubní pasta, která nedráždí žaludek. To znamená zubní pasta, která v sobě nemá ty různé mentoly a takové ty příchutě, spíš netečná chuťově. Je to z toho důvodu, že pokud si vyčistíte zuby, pak si stříknete do pusy z toho palubního rozvodu, z té stříkačky trošinku vody, vykloktáte si na co s tou vodou teďka. Že jo? Vyplivnout to nemáte kam, takže to kosmonauté spolknou. Takže právě proto, že se tam nepoužívají ty mentoly a tyhle ty věci, aby jim to ještě nedráždilo žaludek. Čištění, mytí vlasů, stříhání, holení pánů, všechno se to vždycky odbývá právě z hadicí centrálního vysavače, tak, aby se okamžitě všechno odsávalo, všechny zbytky ze stříhání, všechny zbytky z holení jsou zachytávány buď to ve strojku nebo v nějaké tom holicím krému a okamžitě jsou odsávány, uklízeny. Co se týče mytí vlasů, spíš by opravdu bylo lépe říct čištění vlasů. Používá se šampon v prášku. Mimochodem jedna z technologií, která z kosmonautiky přešla do pozemského používání. V současné době se šampony v prášku používají v nemocnicích, v léčebnách dlouhodobě nemocných. Primárně to je věc, která přišla z kosmonautiky. Navlčíte si vlasy, nasypete si do toho ten šampon v prášku, na rozdíl od toho pozemského, ten vesmírný má každou tu kuličku ještě obalenou takovou želatinovou, slabonkou želatinovou vrstvou, aby se na těch vlhkých vlasech zachytila, aby okamžitě neodskočil ten prášek a neuletěl. Vytřete, uklidíte po sobě a máte umyté, vyčištěné vlasy. Tady jenom taková ukázka toho, jak to dámám ve vesmíru hezky sluší, když tam létají s dlouhými vlasy.
Mimochodem, tahle ta paní, kterou tady vidíme, Marsha Evansová, velice zkušená pětinásobná americká astronautka, je ta dáma, kterou jste na tom kratolinkém videu viděli, jak ji stěhovali do stanice. To tehdy přiletá na půlroční misi na dlouhodobý pobyt a to už měla vlasy krátké. Jinak byla jedna z těch, co tam létali s nejdelšími vlasy, ale pouze při těch předcházejících letech s raketoplánem. Protože během toho 16-denního letu raketoplánu se ty dlouhé vlasy daly ještě jakž tak ošetřit. Při tom půlročním letu už ten režim těch dlouhých vlasů je v podstatě nemožný. Většina astronautek už pak létá s krátkými vlasy, maximálně to má středně dlouhé, má to stažené v nějakém ohonu. Jinak samozřejmě během práce na stanici není možné, aby ty vlasy měla rozpuštěné, že o tom by hrozilo nebezpečí, se zamotá do nějakých přístrojů. Kromě toho, kdyby se do nich zamotala, tak to hrozí nebezpečí, že ty přístroje poškodí cokoliv, takže tam opravdu síťku, čepici, cokoliv a jenom ne volné vlasy. Spaní ve vesmíru, obecně kosmonauté říkají, ve vesmíru se spí příjemně, spí se tam kratší dobu než na Zemi, ne, že by na to neměli čas, oni v tom rozpisu mají svých 8 hodin na spánek, většinou to využívají na nějaké osobní pozorování, osobní fotografování. Před ten spánek ve vesmíru v průměru je spočítáno, NASA spočítala, že kosmonauté spějí asi 5,5 hodiny. Ono to stačí, protože ten spánek v tom vesmíru je relativně klidný, bezproblémový. Vy během noci se několikrát na posteli otáčíte, protože jste si přeleželi ruku, nohu, tím pootočením už si rozhazujete ty spánkové vlny. Kosmonauta během spánku nic netlačí, takže v podstatě nemá důvod se tam nějak moc pohybovat. V podstatě by se dalo říct, že každý kosmonaut, tohle je na Mezinárodní kosmické stanici, každý z kosmonautů má na Mezinárodní kosmické stanici k dispozici takovou malinkou místnostku, chlíveček, určený ke spaní. Oni v tom neradi spějí, ono je to opravdu malé, většinou se spí, kde se dá. Tu místnostku používají spíš jako takovou úschovnu osobních věcí, případně našeho krtka. Spí se, kde se dá. Když se létalo v Apolech, v kabinách, toho místa tam bylo samozřejmě málo, spalo se v sedě, v sedačkách, tam nebylo jiné zbytí. Později, když už na těch raketoplánech, případně na stanicích, toho místa bylo více, takže si kosmonauté v podstatě ten spací pytel není kvůli teplu, ta stanice má stálou teplotu kolem těch 20 stupňů. Ten spací pytel je v podstatě aretační zařízení, aby se jim spící kosmonaut tam nepoletoval, někde nepovlával, nezranil sebe, nepoškodil nějaké zařízení. Takže v podstatě s tím spacím pytlem se zachytí buď to na suchý zip nebo na gumový popruh k nějakému zařízení, k nějakému uchytávacímu bodu. Pásku přes oči, sluchátka do uší, protože na stanici je relativně velký hluk trvale, běží tam přístroje, stanice se stále otáčí, pohybuje, takže aby byl klid, sluchátka do uší, pásky přes oči a spíme, kde se dá. Japonský astronaut, japonský modul Kibo, protože ví, že mu tam příštích 8 hodin, 6 hodin nepůjde určitě nikdo pracovat, protože to je jeho modul, kde pracuje hlavně on. Takže na zeď, na stěnu, jako on říká vždycky, jak netopér se přichytí suchým zipem a není problém se tam vyspat. Případně napříč prostupovou komorou, tadyhle vzadu je vstup do amerického raketoplánu, je to starší záběr, takže astronaut věděl, že tam v té době nikdo nepůjde se pohybovat, tak není problém se zavěsit v podstatě i napřít, protože zase nevisíte, nejste v tom zavěšeni, jste v tom opravdu jenom zachyceni na lehko. Teď se dostaneme k těm dvou posledním kapitolám, na které většinou všichni čekají a oni jsou nejkratší, protože ono, o nich není až tak moc mluvit. Alkohol ve vesmíru je zakázán. To říká kosmická charta, podepsaná všemi státy, které se na kosmickém bádání podílejí. My samozřejmě víme, že Rusové alkohol ve vesmíru požívali a používali v době Salyutu. Příběh, kdy Vladimír Remek vypráví, když přistáli s Gubarevem na
na stanici Salyut a Gennadij Grečko se vnořil do útrop jejich stanice a za pár okamžiků se vyplul s dvouma butelkama vodky, které mu tam ze země jeho kamarádi technici poslali. Tak to jsou známé příběhy. Pravda je, že ten stres, ten životní, to stresové prostředí na té, hlavně na těch starých stanicích typu Salyut a Mir, bylo tak velké, že možná bylo někdy jednodušší si dát toho panáka té vodky, než polikat prášky na uklidnění, jako tam mají Američané. Někdy ta vodka možná byla lepší. Pravda je, že na mezinárodní kosmické stanici v současné době opravdu alkohol není. Tam to Američané velice přísně hlídají a Rusové to aspoň není žádný náznak toho, že by to nedodržovali. Na Miru se o tom mluvilo běžně, na Salyutech samozřejmě také. Takže v současné době jsou spíš známé takové kuriozní obrázky, jako fotografie Američanů ze společného letu Soyuz Apollo, Slayton a Stafford, tadyhle blíž u mě, kdy dostali od Rusů po tom prvním spojení 17. července 1975, po tom prvním spojení těch dvou lodí ve vesmíru, dostali od Rusů dárek a to bylo několik tub s kosmickou stravou ruskou. Na jedné té tubě je jednoznačně vidět nápis vodka. Samozřejmě oficiální zpráva k tomu je, že to byl vtip, že tam byl boršč uvnitř a že vodka byla pouze pro srandu napsaná na vrchu. Můžeme tomu věřit a nemusíme, to už je na každém z vás. Jinak občas se objeví, stejně jako jsou skupiny fanoušků, kteří na filmových záběrech a na záběrech z filmu hledají takový ty nedorazy, jakože v historickém filmu projede v pozadí autobus a podobně, tak jsou i takové skupiny lidí kolem kosmonautiky, kteří na všech těch filmech a na všech těch záběrech ze smíru hledají takový ty nepatřičnosti. Takže se podařilo identifikovat. Tohle to je obrázek z mezinárodní kosmické stanice, teda ze stanice Mir, v době, kdy tam byl německý astronaut Ewald. No a mezi tou posádkou jednoznačně poletuje flaška od vína. Dobře, jedna flaštička od vína pro celou posádku, nic, žádný problém asi by nebyl, ale neměla by tam být. No a tady na tom druhém malém záběru, to je snímek z videa, z technického videa. Když přiletí zásobací loď, po jejím vyložení posádka tu loď zevnitř detailně nafilmuje. Tu prázdnou loď, je to technické video pro techniky na Zemi, kdyby pak potřebovali něco zjišťovat, kde byl nějaký problém, tak se opravdu detailně nafilmuje, nic zajímavého, běžejí tam minuty, prostě prázdné stěny, až se prostě najednou mezi těmi prázdnými stěnami objeví plechovka od piva, zapomenutá kosmonautem, dobře, zase šestičlenná posádka dostala od svých kolegů ze země karton piv, vypili je, jeden ho tam zapomněl po sobě uklidit. To jsou takové drobnosti, jinak s tím alkoholem opravdu problém až takový ve smíru není. Říkám, někdy je to opravdu jednodušší si dát toho panáka, než se snažit přežít tam třeba na prášcích. Sex ve vesmíru. Zapomeňte na kámasutru, ve vesmíru to až tak nefunguje. O sexu ve vesmíru se mluví od prvního letu rusky Světlany Savické, historicky druhé ženy, která byla ve vesmíru. Ona letěla 18 let po Valentině Tereškové. Valentina Tereškova byla tehdy v kabině sama, tak tam ani ty největší konspirátoři nebyli schopní nic vymyslet. Světlana Savická letěla v posádce v roce 1982. Už tehdy se o této misi mluvilo jako o misi, kde teda možná k něčemu došlo. Už protože v posádce byl Leonid Popov, o kterém se to je tenhle ten pán tadyhle vzadu, ten, co tam stojí za nimi, o kterém se mluvilo, že je takový jako přístupný ke všem takovýmhle radostem pozemským. Jak moc byla přístupná Světlana Savická, nevím. Nevíme ani, jestliže se něco takového stalo, co mělo být výsledkem toho experimentu. Jestli to jenom vyzkoušet, nebo jestli měla Světlana Savická případně třeba otěhotnět. Pokud měla otěhotnět, pokud tam něco mu došlo.
Tak se to nepovedlo, Světlana Sadecká neotěhotnila, ona otěhotnila až o 4 lety, roky později, kdy kvůli jejímu těhotenství byl zrušen čistě ženský let tříčlené ženské posádky. Mezitím ona už měla za sebou další let, při kterém vystoupila do volného kosmu. Ale tady během tohohle letu Rusové tyhle ty věci nezveřejňují. Po pěrestrojce jsme se otevřeli hodně archivy, ukázalo se hodně informací, ale tohle to pořád, i kdyby bude vedeno v té kategorii těch lékařských experimentů, které se nezveřejňují a zveřejňovat nikdy nebudou. Takže to se nikdy nedozvíme, jestli tam tenkrát něčemu došlo, případně při dalších letech. Ale ono těch Rusové, těch žen v tom vesmíru moc neměli, historicky čtvrtá Jelena Serová tam byla před několika týdny, se vrátila. Zajímavá situace nastala, když Američané měli v jedné posádce raketoplánu manželský pár. Manželský pár, ale popravdě pro na ochranu NASA, když ta posádka se připravovala, jmenovala, vytvářela, tak Mark Lee s Jane Davisovou nebyli partneři. Oni se zblížili až během rok a půl dlouhé přípravy na ten let. Tajně se vzali a NASA to oznámili, že jsou manželé, až těsně před startem, nebo relativně tak těsně před startem, že už nebylo možné tu posádku přenominovat, že už nebylo možné z té posádky ani jedno z nich vyhodit a vzít tam místo někoho jiného, protože ta práce už byla tak natrénovaná, že si to NASA riskla, poslala tam manželský pár, samozřejmě velice intenzivně novinářům opakovaně sdělovala, že žádným experimentům, ke kterému by to mohlo svádět domněnka manželů na palubě, docházet nebude, protože tam na to není místo, nemají na to čas, mají spoustu jiných experimentů, velice zástupné problémy. Takže opět nevíme, jestli se třeba dodatečně do programu letu raketoplánu Endeavour tehdy nedostala nějaká takováhle věc, spíš si myslím osobně, že ne. Ale takhle, Rusové nám tyhle ty věci nikdy neřeknou, protože Rusové tajili vždycky všechno. Málo kdy jsme se z nějakých citlivějších experimentů, které se ve vesmíru odbývaly, něco dozvěděli. Američané nám to také neřeknou, byť přiznávali a vždycky velice otevřeně mluvili o většině věcí, které ve vesmíru provádějí, ale přiznat veřejně, že ve vesmíru se souložilo za státní peníze, byť jako vědecký experiment, si prostě v Americe nikdo nemůže dovolit, protože jejich systém dotací přes kongres by okamžitě vedl k tomu, že by některý kongresmen se toho chytil a v podstatě by chtěl zrušit dotace pro NASA, protože tam dělají zbytečnosti. Je zajímavé i to, že NASA velice aktivně scenzurovala všechny fotografie manželů, které byly pořízeny ve vesmíru. Tadyhle jsou těsně před startem, to bylo na Zemi, tam spolu mohli být. Existují na společných fotografiích posádky, ano, v pořádku, fotila se celá posádka, jsou tam manželé. Ale fotografie, kde jsou manželé sami, dva, ve vesmíru, existuje tahle ta jedna jediná. Lépe řečeno, existují dvě, ta druhá je, že jsou malinko posunutý, je to focený v jeden okamžik. A není to fotografie, oficiální fotografie amerického úřadu pro letectví a kosmonautiku NASA, je to fotografie z archivu japonského astronauta, který byl v posádce a který ji zveřejnil na serveru japonské kosmické agentury a tam to Američanům uniklo. Takže existuje jedna jediná fotografie, kdy ty manželé v tom vesmíru jsou nafotografovaní společně. Po návratu to chvíli vypadalo, že NASA okamžitě oba dva vyhodí, protože jí přidělali zbytečně spoustu problémů, nakonec je nevyhodila. Oni se po letu zase poměrně brzo rozvedli a oba dva se znovu do vesmíru ještě potom dostali. Jinak spíš taková kuriozní než faktická věc, co se týká sexu ve vesmíru. Sergej Krikaliov, špičkový, tadyhle ten pán tamhle vzadu co sedí, špičkový ruský kosmonaut, vzpomínal, když letěl do vesmíru společně s první britskou kosmonautkou Helen Shermanovou, jak se Helen před nimi v kabině producírovala v růžové noční košilce z volánky. Už nedodal
to, že pod tou růžovou noční košilkou z volánky měla normálně kosmický overall, takže to je spíš jen takové doplněk. Jak už jsem říkal, ve vesmíru zapomeňte na Kamasutru. Princip akce a reakce a všechny ty fyzikální zákony, které se nedají porušit ani ve vesmíru, v podstatě z té Kamasutry udělají zhruba 4 pozice, které by teoreticky ve vesmíru byly možné. Vždycky ta pozice musí fungovat tak, že jeden z partnerů je napevno přikurtován k nějaké pevné součásti. Ať je to tyč, ať je to stěna stanice, ať je to koza, cokoliv jiného. A druhý z partnerů musí být pružně přikurtován k němu. Nestačí, aby se ho držel, protože zase energie vašeho těla vás neudržíte v rukou. V případě, že jste od toho partnera se pohybali zpět, tak odletíte okamžitě pryč. Takže musí být, oba ty partneři by museli být společně připojení k sobě. Mluvilo se o různých gumových stuhách, kterými budou obaleny, které vlastně budou sloužit k tomu přitahování, přibližování těch těl sobě. Mluvilo se dokonce o gumovém pytli, v kterém by se tyto praktiky provazovaly. Já s tou v gumovém pytli to neumím představit, to už je jiná věc. A úplně na závěr, Francie 1966, Světový kongres kosmonautiky. 1966 podotýkám. Smíšené posádky kosmických lodí z hlediska sexu nebudou za letu v krajním případě dělat nic jiného, než co se občas děje na všech normálních pracovištích na země kouli. Takže prosím, přeberte si, kdo z vás pracuje na normálním pracovišti na země kouli, kdo ne. Tím se s váma v tuto chvíli loučím. Povedlo se mě přetáhnout o pouhé 2 minuty, což sám sebe překvapuji. Já vám děkuji za pozornost. Jinak ještě než úplně skončím, tady jsem si dovolil přinést nějaké materiály o našich aktivitách vzdělávacích České kosmické kanceláře, s kým už jsem ve spojení. Víte, že pořádáme a spolupořádáme velké množství, řadu různých soutěží, řadu různých vzdělávacích aktivit zaměřených pro věkové kategorie dětí, které máte vy pod svou správou, to řeknu tak, to znamená základní školy, střední školy. Pro nás asi nejzajímavější je soutěž, která se jmenuje Expedice Mars, soutěž pro děti mezi 13 a 18 lety, kdy hledáme každý rok, už 12 let, hledáme každý rok mladé české a slovenské kosmonauty. Paní profesorka Soukupová by mohla vyprávět, a už tam má pomalu polovinu třídy, no tak to ne, ale má ty 3, no, tak má tam ty nejlepší. Kdybyste měli někoho šikovného, v současné době 12. dubna odstartoval nový ročník, v tuhletu chvíli jsme ve fázi náboru nové posádky. V těch prvních kolech, kdy se ty děti hlásí, vyplňují nějaký motivační dopis, píší, vyplňují nějaký psychologický dotazník. Máme každý rok kolem 300 zájemců, potom se to v dalších etapách čistí, vybírají se z toho ty nejzajímavější, až potom 25 těch nejzajímavějších s náma jede na podzim na Slovensko na semifinále, kde najdeme 10-12 členů posádku, jak který rok. Potom s nimi absolvujeme několik setkání v Liberci, v Ikvelandi, ve Vyškově na Hvězdárně a v dalších místech, kde potom s nima letíme simulovaný let. No a většinou vyvrcholení, pokud na to seženeme peníze, to začíná být trochu problém pro nás, tak s nima jedeme do Belgie, do výcvikového centra mladých kosmonautů, kde si vyzkoušejí další a další aktivity. Letos v únoru při letu ve Vyškově na Hvězdárně jsme ustanovili evropský rekord v délce simulovaného studentského letu do vesmíru, kdy 5členná posádka byla zavřena 61,5 hodiny v místnosti 5x5 metrů a vlastně simulovala let na Mars, výstup na Mars a let zpátky, včetně
psychologického sledování, sociomapování posádky a další věci. Takže budu rád, když byste tyhle ty informace přenesli vašim studentům. Není to jenom kosmonautika, jak už jsem řekl na začátku, kosmonautika není jenom astronomie, fyzika, je to medicína, je to žurnalistika, máme v posádce dokumentaristu, máme v posádce architekta, máme v posádce lékaře, takže plné spektrum zájmu se tam najde. Už nebudu zdržovat, děkuji vám za pozornost, přeji hezký den. Mnohokrát děkujeme.